Vážené kolegyně, vážení kolegové, dobrý den. Já vás tímto vítám u webináře, který je zaměřený na identifikaci dětí a žáků se sociálním znevýhodněním. Identifikaci probíhající primárně v základní škole, ale dneska se spolu zmíníme i o modifikacích té identifikace pro potřeby škol mateřských a pro potřeby škol středních. Mě jmenuje Zbyněk Němec, já jsem profesí speciální pedagog, učím na Pedagogické fakultě Karlovy univerzity a taky spolupracuji s Národním pedagogickým institutem. Už leta na různých projektech, aktuálně je to projekt Podpora rovných příležitostí, v rámci kterého připravujeme i tento webinář. Několik otázek, kterými bych s vámi rád začal k tomu tématu, takovým obecnějším úvodem, než se pustíme do samotné té metody identifikace dětí a žáků se sociálním znevýhodněním, tak jaký pro vás máme připravenou a jaký máme dneska už i na mnoha školách vyzkoušenou. Jedna z těch úvodních klíčových otázek je, proč bychom vůbec měli identifikaci dětí a žáků se sociálním znevýhodněním věnovat ve školním prostředí pozornost. Je potřeba tyto žáky nějakým způsobem rozpoznávat, je potřeba sledovat jejich vzdělávací potřeby a je potřeba jim věnovat nějakou pozornost a podporu navíc? A rozhodně je. A hned z několika důvodů pár těch důležitých si společně zmíníme. Tak, jednak je to v souladu s hlavními cíly vzdělávání. A když se se mnou podíváte do školského zákona, hned v úvodu, v tom paragrafu 2, školský zákon říká, že hlavními cíly vzdělávání jsou rozvoj osobnosti člověka a získání všeobecného vzdělání. Na to, abychom mohli plně rozvíjet osobnost žáků, na to, abychom mohli podpořit žáky, aby získali všeobecné vzdělání, tak u žáků se sociálním znevýhodněním potřebujeme nějakou podporu navíc. Potřebujeme jim nastavovat nějaká nadstandardní podpůrná opatření. A na to, abychom jim mohli nastavovat nějakou nadstandardní podporu navíc, musíme nejdřív ty jejich potřeby rozpoznat. A za druhé, je to určitě důležité, protože je to součástí konceptu inkluzivního vzdělávání. A v českém prostředí se dosud koncept inkluzivního vzdělávání často chybně redukuje na potřeby žáků se zdravotním postižením. To je ale redukce nesprávná. Ten celkový koncept inkluzivního vzdělávání, tak jak o něj české školství už leta usiluje, je koncept, který je zaměřený na podporu všech žáků, kteří se společně ve škole, ideálně ve škole hlavního vzdělávacího proudu učí. A v rámci tohohle širokého konceptu inkluzivního vzdělávání je potřeba sledovat i potřeby žáků se sociálním znevýhodněním a na tyto potřeby potom adekvátně reagovat. Zároveň v rámci školské legislativy ta skupina žáků se sociálním znevýhodněním je součástí také té široce definované skupiny žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Když byste se mnou podívali konkrétně do paragrafu 16 školského zákona, našli byste v tom textu toho paragrafu, že žák se speciálními vzdělávacími potřebami je každý takový žák, který potřebuje ve svém vzdělávání poskytování různých podpůrných opatření. A různá podpůrná opatření ke svému vzdělávání potřebují i žáci se sociálním znevýhodněním. Tedy i žáci se sociálním znevýhodněním jsou součástí té kategorie žáci se speciálními vzdělávacími potřebami. A protože jsou součástí této kategorie, mají i právo na určitou nadstandardní podporu, kterou jim školy, případně školská zařízení, mají poskytovat. A konečně do čtvrtice důležitým důvodem, proč si identifikovat žáky se sociálním znevýhodněním a proč jim pak na základě té identifikace poskytovat nějakou nadstandardní podporu, je také to, že tato podpora poskytnutá žákům se sociálním znevýhodněním, se vyplácí nejenom těm žákům samotným, ale vyplácí se i celé naší společnosti. A máme k tomu dneska už i v České republice studie zpracované na toto téma. Konkrétně třeba i tady v prezentaci společně si odkazujeme na studii, kterou zpracovali kolegové ze společnosti PAC Research a z think tanku IDEA. A studie, která mimo jiné dokladuje, že žák, který ukončí střední vzdělávání ve srovnání se svým spolužákem, který střední vzdělávání neukončí, za svůj dospělý život přinese do veřejného rozpočtu zhruba o 2,5 milionu korun více. Tedy každý takový žák
se sociálním znevýhodněním, kterého úspěšně ve škole identifikujeme, rozpoznáme jeho vzdělávací potřeby a na základě toho potom takového žáka podpoříme. Podpoříme ho tak, že skončí nejenom po základní škole, ale že půjde dál na střední školu a vystuduje tu střední školu s úspěchem. Tak každý takový žák nám v budoucnu, ve své dospělé budoucnosti, přinese do veřejných rozpočtů 2,5 milionu korun navíc. Tedy samotná ta identifikace, to rozpoznání těch potřeb těch žáků a následná jejich podpora není jenom nějakým humanitárním gestem, které děláme jenom ve prospěch těch žáků, ale je to vlastně svého druhu investice, která se jednou naší společnosti vrátí nebo má potenciál se naší společnosti jako celku vyplatit. A které žáky můžeme potom považovat za sociálně znevýhodněné? To je vůbec klíčová otázka celého tohoto dnešního webináře a budeme se k tomu tématu vracet. Teď tedy si na tu otázku společně pojďme odpovědět alespoň obecně. My v té obecné, široké definici říkáme, že za žáky se sociálním znevýhodněním považujeme všechny ty žáky, v jejich vzdělávání lze identifikovat nějaké výrazné bariéry, vznikající v důsledku sociálně podmíněných příčin. Jinak řečeno tedy, žákem se sociálním znevýhodněním je každý takový žák, který dlouhodobě ve vzdělávání naráží na nějaké překážky, má ve svém vzdělávání nějaké bariéry a ty jeho bariéry, ty překážky nejsou podmíněné zdravotně. Nejsou to bariéry, které by vznikaly v důsledku nějakého zdravotního postižení, ale jsou to bariéry, které vznikají na základě nějakých specifických charakteristik nebo odlišností sociálního zázemí, ze kterého ten žák do naší školy přichází. A takových žáků je v české společnosti celá řada. I proto je potřeba těm žákům věnovat adekvátní pozornost. A pro zajímavost, a my si to společně budeme dneska charakterizovat víc dopodrobna, určitě třeba do téhleté široce vymezené kategorie patří žáci z rodin, které jsou nějak významně ohrožené chudobou. Jistě budete mnozí znát některé ty sociologické průzkumy a statistiky, které říkají, že v České republice každá pátá rodina s dětmi žije v nějakém výrazném ohrožení chudobou anebo přímo pod hranicí chudoby. Statistiky, které říkají, že každá čtvrtá rodina s dětmi si nemůže dovolit ve svém rozpočtu žádné mimořádné výdaje, a tedy ani mimořádné výdaje spojené třeba se školním vzděláváním svých dětí. A zároveň vedle žáků, kteří jsou nějak ohrožení nebo zasažení chudobou, do téhleté široce vymezené kategorie patří třeba žáci, kteří mají vzdělávací bariéry v důsledku třeba malé znalosti českého jazyka. A i takových žáků máme v českém školství obrovské množství. Ministerstvo školství a v tom posledním školním roce uvádělo, že v českých školách se vzdělávalo více než 100 000 žáků s odlišným mateřským jazykem, 100 000 žáků cizinců. A z toho nejvíc 70 000 v základních školách, ale dalších 19 000 v mateřských školách, 17 000 ve středních školách. Tedy obrovské množství žáků, kteří pocházejí z rodin cizinců, mají nějaké bariéry způsobené z části i třeba malou znalostí cizího jazyka, z části třeba nějakými prožitky, které zažili ve svém dětství. Jednali se třeba u žáky z rodin uprchlíků, tak jsou tam nějaká traumata spojená třeba s tím přechodem do České republiky. To všechno jsou žáci, kteří také spadají do téhleté široké kategorie a je potřeba jim věnovat pozornost. Nejsou to ale jenom tito. Mohli bychom takhle pokračovat v tom výčtu dál a dál. A například třeba bychom si do třetice zmínili nějaký příklad. Spadají sem určitě žáci, kteří mají za sebou nějaké významné trauma ze svého domácího prostředí. A trauma, které je nějakým způsobem ovlivnilo často na celý život. Trauma, které nějakým způsobem výrazně ovlivňuje třeba jejich školní pozornost. Typicky třeba to můžou být děti, které musely být třeba z původní rodiny odebrány, dneska vyrůstají třeba v náhradní rodinné péči nebo v ústavní výchově. A takových dětí je také mnoho. Možná budete někteří a některé znát a ty statistiky, které říkají, že my stále ještě tady v České republice máme 6 000 dětí, které žijí v ústavní výchově. Máme tady dalších 12 000 dětí, které jsou svěřené do pěstounské péče. A
každoročně Ministerstvo práce a sociálních věcí eviduje téměř 10 000 případů týrání, zneužívání a zanedbávání dětí v domácím prostředí. Tohle jsou všechno okolnosti, které nějakým způsobem dopadají do školního vzdělávání těch konkrétních dětí, těch konkrétních žáků. A jsou to okolnosti, které je potřeba v tom jejich školním vzdělávání zohlednit a nějak adekvátně, nějakou nadstandardní podporou na tyto okolnosti reagovat. Všechny tyhle okolnosti se snažíme zahrnout do toho širokého konceptu, o kterém mluvíme jako o sociálním znevýhodnění. A připomínáme si potom tady spolu v prezentaci, že sociální znevýhodnění je součástí i té širší školní legislativy, tak jak ji známe dneska. A konkrétně už jsme si zmínili, že školský zákon v paragrafu 16 vlastně vnímá tuto kategorii žáků také jako součást toho široce vymezeného konceptu žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Zároveň samotný školský zákon dává těmto žákům právo na podpůrná opatření a dokonce říká, že tato podpůrná opatření by měla odpovídat kulturnímu prostředí nebo jiným životním podmínkám dítěte, žáka nebo studenta. Tedy samotný školský zákon už v současné podobě předpokládá, že škola by měla zajišťovat nějakou nadstandardní podporu žákům, kteří jsou sociálně znevýhodnění, a to nadstandardní podporu takovou, aby kompenzovala dopady toho sociálního znevýhodnění do vzdělávání toho daného žáka. A v návaznosti na školský zákon pak tato cílová skupina, o které zde dnes mluvíme, je součástí i vyhlášky, konkrétně vyhlášky číslo 27 o vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, vyhlášky z roku 2016. A byť je pravda, že ta vyhláška konkrétně pod tímto označením žák se sociálním znevýhodněním se o té cílové skupině nezmiňuje. Zmiňuje se ale o této cílové skupině pod označením trochu odlišným. Vyhláška tu cílovou kategorii žáků, o které dnes tady spolu mluvíme, tak označuje termínem žák s potřebou podpory ve vzdělávání z důvodu odlišných kulturních a životních podmínek. A v podstatě tyto dva termíny, ten vyhláškou používaný termín a termín žák se sociálním znevýhodněním, pro praxi považujeme za synonyma, tedy všude tam, kde vyhláška používá ten komplikovanější termín, tak vlastně mluví o té samé cílové skupině, o které dnes tady spolu mluvíme my. A my v praxi dáváme přednost tomu termínu žák se sociálním znevýhodněním. Je to čistě z praktického důvodu, protože pro to každodenní použití je to termín jednodušší. Nicméně, co je pro nás podstatné, připomínáme si tady, že i ta současná školská legislativa, jak zákon, tak vyhláška, tu cílovou skupinu žáků se sociálním znevýhodněním vnímá jako důležitou a říká, že bychom měli ve školách této cílové skupině poskytovat nějakou adekvátní podporu. Na to, abychom té cílové skupině ale poskytovali adekvátní podporu, je potřeba tu cílovou skupinu nejprve identifikovat. Nejprve potřebujeme pojmenovat, který žák je žákem se sociálním znevýhodněním, a pak na základě té identifikace můžeme teprve nastavovat ta potřebná podpůrná opatření. Tím se dostáváme k té další klíčové otázce, a to je, jak je možné sociální znevýhodnění žáka v praxi určit. Doposud v českém školství existovaly dvě nějaké strategie základní, které se snažily mapovat sociální znevýhodnění žáků. První tou strategií byly určité formy testů. V rámci mezinárodního testování, v rámci testování třeba pro PISA nebo v rámci plošných šetření České školní inspekce, často s tím mezinárodním testováním spojený, byly kladeny i otázky týkající se sociálního znevýhodnění. A nicméně tato plošná testování, která se snažila nějak zmapovat i sociální znevýhodnění žáků, řekněme, byla v mnoha ohledech jako diskutabilní a měla jenom limitovaný dopad. Specificky jednou takovou velkou výhradou vůči těm plošným testováním je, že probíhají zpravidla jenom ve vybraných ročnících.
například třeba v 5. a 9. ročníku základní školy, tedy už jenom tím, že ta plošná testování jsou omezená jenom na určité vybrané ročníky, tak vlastně nemůžou úplně dobře zmapovat celou tu cílovou skupinu, nemůžou zmapovat dobře všechny žáky se sociálním znevýhodněním, protože ty testy jsou zadávány jenom některým žákům v některých ročnících. Zároveň v těch testech jsou i některé diskutabilní otázky, které můžou mít, řekněme, pro tu oblast sociálního znevýhodnění nějakou limitovanou podporu, a některé oblasti sociálního znevýhodnění ty testy ani přímo úplně dobře zmapovat vlastně nemůžou. Typicky třeba míru podpory toho konkrétního žáka při přípravě na školu v domácím prostředí. A jedna varianta tedy, se kterou jsme se dosud setkávali v rámci identifikace sociálního znevýhodnění, byla varianta nějakých plošných testů. Druhá varianta, se kterou jsme se dosud mohli setkávat ve školním prostředí, byla prostřednictvím vyšetření ve školských poradenských zařízeních, zejména v pedagogicko-psychologických poradnách. A v rámci diagnostiky, která probíhá ve školských poradenských zařízeních, a tato zařízení mohou diagnostikovat i speciální vzdělávací potřeby vyplývající z nějakého sociálního znevýhodnění žáka. A nicméně i tento druh nějaké identifikace žáků se sociálním znevýhodněním vnímáme pro praxi jako, řekněme, v něčem třeba nepřesný. Vnímáme tento způsob identifikace jako způsob, který zdaleka nemůže zasáhnout celou tu danou cílovou skupinu. U těch školských poradenských zařízení se pojďme krátce zastavit a říct si, proč vnímáme ten způsob identifikace prostřednictvím vyšetření v poradně jako nedokonalý, protože to je přece jenom téma, které častěji řešíme s kolegyněmi a s kolegy ze škol, když se ptají, proč vlastně to určení toho sociálního znevýhodnění nenecháte na poradnách. A my tady máme dva důležité argumenty, proč nechceme to určování toho sociálního znevýhodnění nechat na poradnách. Jedním z těch klíčových argumentů je, že poradny dosud nemají úplně dokonalé, řekněme, propracované diagnostické nástroje, které by mohly vůbec pro identifikaci sociálního znevýhodnění využít. My jsme na pedagogické fakultě Karlovy univerzity v roce 2021 realizovali výzkum mezi pracovníky pedagogicko-psychologických poraden. A zúčastnilo se ho 176 pracovníků z poraden a my jsme se v rámci tohoto výzkumu mimo jiné těchto pracovníků ptali, jestli u nich v poradně mají nějaké diagnostické nástroje, nějaké metodiky, manuály pro identifikaci sociálního znevýhodnění žáka. A ty výsledky byly poměrně přesvědčivé. Něco přes 3/4 účastníků celého toho šetření, více než 75%, nám odpovídalo, že v rámci jejich práce v poradně nemají takové diagnostické materiály vůbec žádné. Říkali, nemáme žádné metodiky, testy, nemáme žádné materiály pro to, abychom určili míru případného sociálního znevýhodnění žáka. A dokonce i u té necelé čtvrtiny pracovníků, kteří odpovídali, ano, my máme nějaké materiály, které můžeme v tomto ohledu využít, tak nejčastější odpověď byla, máme materiály na diagnostiku jazykových kompetencí od obecně prospěšné společnosti Meta. Což jsou určitě zajímavé a užitečné materiály, nicméně tu cílovou skupinu žáků se sociálním znevýhodněním zasahují jenom z nějaké dílčí části. Soustředí se jenom na ty jazykové kompetence, což je jenom malý výsek toho sociálního znevýhodnění, tak jak ho vnímáme v plné šíři. A tady jeden důvod, proč nechceme celou tu identifikaci sociálního znevýhodnění nechat jenom na školských poradenských zařízeních, je tento. Protože školská poradenská zařízení nemají pro tu diagnostiku vhodné materiály a i kdyby pro tu diagnostiku nějaké materiály měly, velmi pravděpodobně by jejich využití bylo limitované právě tím, že ten žák dochází do té poradny třeba jenom na část jednoho dne, ta poradna s ním může pracovat jenom několik hodin a za těch několik hodin se veškeré aspekty sociálního znevýhodnění nedají úplně dobře zachytit a postihnout. Každopádně to je jeden důležitý argument a pak je tam druhý
druhý důležitý argument, proč bychom nechtěli tu identifikaci nechat jenom na školských poradenských zařízení. A to je argument, který říká, že řada žáků se sociálním znevýhodněním vlastně nemá možnost na to vyšetření do pedagogicko-psychologické poradny vůbec dojít. V řadě případů, zejména tam, kde to sociální znevýhodnění je závažné, třeba u dětí ze sociálně vyloučených lokalit, se setkáváme se situací, kdy ten žák by potřeboval projít tou diagnostikou v pedagogicko-psychologické poradně, potřeboval by ta následná podpůrná opatření, která na tuto diagnostiku navazují. Nicméně z různých důvodů to pro něj není úplně dobře možné. Často proto, že jeho zákonný zástupce ho třeba ani do té poradny neobjedná. A když ho objedná, tak si úplně dobře nezapamatuje ten termín toho vyšetření, protože ty termíny často jsou s poměrně velkým časovým odstupem. A to je klíčový argument pro řadu vlastně zákonných zástupců takto znevýhodněných žáků. Ty poradny jsou třeba i špatně dostupné. Mnohdy jsou třeba v jiném městě, než ta rodina žije. Ty rodiny v těch sociálně vyloučených lokalitách nemají třeba vlastní automobil, nemají úplně peníze na hromadnou dopravu, je pro ně tedy obtížné se do té poradny dopravit. A řada žáků s poměrně závažným sociálním znevýhodněním pak vlastně na tuhletu možnost toho vyšetření v poradně a na to vyšetření navazujících podpůrných opatření vlastně ani z tohoto důvodu nemá moc šanci dosáhnout. I proto bychom rádi postupně přenášeli ten proces té identifikace toho sociálního znevýhodnění z prostředí pedagogicko-psychologických poraden do prostředí škol samotných. A na základě konceptu, o kterém spolu dneska budeme dále mluvit. A trochu to, co jsem teď popsal, dokládají i některá čísla. Když se se mnou podíváte tady v prezentaci, si uvádíme nějaký přibližný počet žáků se sociálním znevýhodněním, který v roce 2015 na základě kombinace různých dat tehdy připravili pracovníci z Univerzity Palackého v Olomouci a z obecně prospěšné společnosti Člověk v tísni. A kolegové z těchto dvou organizací tehdy shromáždili různé zdroje dat, které zkombinovali a na základě těch kombinací dospěli k tomu, že v českém vzdělávacím systému tehdy v roce 2015 mohlo být zhruba 140 žáků s nějakým sociálním znevýhodněním. A z těchto 140 tisíc žáků, kolegové tehdy říkali, že u zhruba asi 35 tisíc to sociální znevýhodnění je tak závažné, že by potřebovali podpůrná opatření na druhém nebo vyšším stupni podpůrných opatření, tak jak jsou definována vyhlášku o vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Tedy zjednodušeně řečeno, v tom roce 2015 autoři té studie říkali, že zhruba asi 35 tisíc žáků se sociálním znevýhodněním má tak významné bariéry ve svém vzdělávání, že by měli projít vyšetřením v pedagogicko-psychologické poradně a na základě toho vyšetření by měla být doporučena různá podpůrná opatření. 35 tisíc dětí a žáků. 35 tisíc dětí a žáků ale takovým vyšetřením rozhodně neprošlo. Když se se mnou podíváte na to druhé zde uváděné číslo, které pochází z roku 2020, tak v roce 2020 statistická ročenka ministerstva školství uváděla, že v pedagogicko-psychologických poradnách bylo diagnostikováno v té kategorii sociálního znevýhodnění, nebo použiju-li tu oficiální terminologii, tak v té kategorii odlišných kulturních a životních podmínek, bylo diagnostikováno tehdy zhruba asi 17 000 žáků. Tedy vztáhneme-li to k tomu kvalifikovanému odhadu z roku 2015, jednalo se o zhruba polovinu dětí a žáků, kteří by měli mít na ta podpůrná opatření nárok. A i tato čísla nám ukazují, že je zde velká skupina žáků se sociálním znevýhodněním, kteří vlastně dosud v tom systému podpůrných opatření propadali. Neprošli vyšetřením v poradně a protože neprošli vyšetřením v poradně, nemohla jim být doporučena ani podpůrná opatření a protože jim ta podpůrná opatření nebyla doporučena, školy ani nezískávaly u těchto žáků žádné jako finanční prostředky nebo žádnou nadstandardní personální metodickou podporu od státu navíc. I z tohoto důvodu jsme se v projektu Podpora rovných příležitostí v roce 2022 rozhodli přesunout ten proces té diagnostiky, nebo té identifikace sociálního znevýhodnění z poraden do škol.
Tedy aktuálně pracujeme s identifikací sociálního znevýhodnění žáka ne na úrovni pedagogicko-psychologické poradny, ale na úrovni samotné té školy, do které ten žák chodí. A možná jsem ještě předem zapomněl takovou krátkou terminologickou zmínku. Po většinu toho dnešního webináře já používám a budu používat termín žák. Nicméně, když použiju tenhle termín, tak se to podobně vztahuje třeba i na děti z mateřských škol. Ve většině ohledů ta problematika dětí se sociálním znevýhodněním v mateřských školách a žáků se sociálním znevýhodněním v základních a středních školách je srovnatelná. Tedy prosím, když použiju ten termín žák, berte to jako označení té cílové skupiny dětí a žáků napříč regionálním školstvím od mateřských škol až po školy střední. Jak už jsem říkal, my se od roku 2022 pokoušíme ten proces identifikace žáků se sociálním znevýhodněním přenést z úrovně školských poradenských zařízení na úroveň škol samotných. Přičemž aktuálně ten proces máme už poměrně dost ve školách vyzkoušených. Nejvíce ten proces máme vyzkoušený ve školách základních. Za poslední dva roky ten proces identifikace žáků se sociálním znevýhodněním, tak jak si ho tady spolu popíšeme, tak realizovalo už 270 základních škol napříč celou Českou republikou. Tedy tam ten proces je poměrně jako hodně ověřený na úrovni právě škol základních. O něco méně ten proces máme ověřený na úrovni mateřských a středních škol. Ty adaptace toho nástroje pro identifikaci žáků se sociálním znevýhodněním pro potřeby mateřských a středních škol proběhly až na jaře roku 2024. Nicméně i v těch adaptacích jsme spolupracovali s 8 mateřskými školami a s 15 školami středními. Tedy i ty adaptace pro mateřské a střední školy jsou ověřené už přímo v mateřských a středních školách a na základě toho ověřování víme, že ty varianty pro tyto typy škol jsou funkční. A víme, že identifikace žáků se sociálním znevýhodněním přímo na úrovni školy má několik poměrně důležitých výhod. A když je vezmu postupně, tak velkou výhodou je, že je možné postihnout různé oblasti sociálního znevýhodnění. Jak si ukážeme dneska dále ve webináři, my v tom procesu identifikace pracujeme se 7 takovými klíčovými oblastmi sociálního znevýhodnění žáka. A všech těchto 7 oblastí je možné nějak postihnout, sledovat a vyhodnotit na úrovni každodenního školního vzdělávání toho žáka. A řada těchto oblastí by byla jenom těžko vyhodnotitelná během toho jednoho dopoledne, které ten žák stráví v pedagogicko-psychologické poradně. Tedy tím, že ten proces přesouváme na úroveň školy, zdá se být to hodnocení toho sociálního znevýhodnění daleko komplexnější. To za prvé. Za druhé, pracovníci školy mají možnost v tom procesu reflektovat své dlouhodobé zkušenosti s žákem. A celý ten proces je hodně založený na té dlouhodobé zkušenosti učitele nebo učitelky, kteří s tím žákem pracují a kteří ho znají dopodrobna, znají jeho školní výkony a mají možnost ho dlouhodobě v tom školním vzdělávání sledovat. A což považujeme za vůbec jako vlastně klíčový zdroj v tomto směru dat o tom žákovi a o jeho případném sociálním znevýhodnění. A nakonec i ty pedagogicko-psychologické poradny z těch informací ze školy vycházejí, zdá se, jako primárně, když hodnotí to sociální znevýhodnění. A když si dovolím jenom takovou krátkou odbočku ještě zpátky k tomu již dříve zmiňovanému výzkumu. My jsme se v roce 2021 mezi pracovníky pedagogicko-psychologických poraden ptali mimo jiné i na to, z jakých dat vychází, když přemýšlí o nějakém sociálním znevýhodnění toho žáka. A více než 90% pracovníků pedagogicko-psychologických poraden odpovídalo, že vychází z dat, které dostanou ze školy. Tedy i když ten proces probíhal v poradně, tak byl vlastně hodně založený na poznatcích, které přicházely z té školy jako takové. A my tady tím, že přenášíme celý ten proces té diagnostiky nebo identifikace přímo na úroveň školy, tak vlastně stavíme na těch poznatcích těch pedagogů, které v tomto smyslu se zdají být skutečně jako nejvíce relevantním a spolehlivým zdrojem dat. To za druhé.
Za třetí, identifikace má potenciál zachytit všechny znevýhodněné žáky, tedy i ty, kteří by na vyšetření do školského poradenského zařízení nepřišli. A toto vnímáme jako poměrně velkou výhodu, protože víme, že je celá řada žáků ze sociálně vyloučených lokalit, žáků se sociálním znevýhodněním, kteří, tak jak už jsem před chvílí zmiňoval, nemají objektivně dost dobře možnost jít na to vyšetření do pedagogicko-psychologické poradny a to vyšetření tam absolvovat. A tím, že přesouváme ten proces na úroveň školy, tak vlastně přibližujeme celý ten proces té diagnostiky a identifikace přímo tomu žákovi a zabezpečujeme tím i to, že ta identifikace zachytí i ty žáky, kteří by do poradny nepřišli, ale do té školy chodí, ta škola je zná, ti učitelé je znají a mohou tedy na základě téhle znalosti to jejich sociální znevýhodnění vyhodnotit. Konečně za čtvrté, v procesu identifikace se také zvyšuje citlivost učitelů vůči sociálnímu znevýhodnění a jeho dopadům do vzdělávání žáků. A z těch zkušeností, z těch dneska už více než 300 škol, které tím procesem identifikace žáků se sociálním znevýhodněním prošly, víme, že v celé řadě škol, u celé řady učitelů, samotný ten proces identifikace podpořil nějakou citlivost toho učitele nebo té paní učitelky na to dané téma. Když jsme mluvili o celém tom procesu s učiteli a s učitelkami ve školách, tak mnohdy sami zmiňovali, že to, že měli možnost vlastně v tom procesu identifikace nad těmi jednotlivými oblastmi sociálního znevýhodnění se zamýšlet, tak je vlastně vedlo k nějaké dlouhodobě větší citlivosti k tomu tématu. Sami říkali, že vlastně měli možnost poté, co ten proces absolvovali, více zaměřit třeba na možné jazykové bariéry těch dětí. Měli možnost všímat si třeba těch materiálních bariér nebo nějaké nepozornosti toho dítěte, která je spojená s těmi sociálními příčinami. Tedy celkově víme, že ten proces té identifikace dětí a žáků se sociálním znevýhodněním nejenom, že generuje nějaké výsledky, říká v těchto školách a v těchto třídách je tolik a tolik dětí a žáků s takovým a takovým sociálním znevýhodněním. To je určitě jako ten základní výsledek. Vedle tohohle základního výsledku ale vidíme, že celý ten proces i zvyšuje citlivost těch učitelů na celou tu problematiku jako takovou. A zvyšuje potom pozornost, kterou i ti učitelé třeba sami a těm dětem a žákům se sociálním znevýhodněním věnují. A než se pustíme do popisu celého toho procesu, tak tady jenom krátce, jaké všechny materiály jsou vám v tom procesu k dispozici. Přičemž všechny ty materiály jsou volně ke stažení na zde uvedené webové adrese. Na webu zapojíme všechny, který provozuje Národní pedagogický institut. A tady na tom odkazu máte jednak k dispozici metodiku pro identifikaci dětí a žáků se sociálním znevýhodněním v mateřských, základních a středních školách. To je metodika, která do značné míry vlastně popisuje to, co si tady společně popisujeme dnes v tomto webináři. A vedle téhle metodiky ale pak jsou tady materiály i pro samotné zpracování té identifikace na úrovni jednotlivých škol. A jsou tady odlišené ty materiály pro mateřské školy, pro základní školy a pro střední školy. Přičemž pro každý ten typ školy jsou k dispozici tři základní materiály. Jedním tím materiálem je samotné to posuzovací schéma. Jednoduché schéma, které ve školách používáte pro tu identifikaci samotného to sociálního znevýhodnění. Klíčovou část toho posuzovacího schématu my si dneska ještě později budeme spolu ukazovat. Za druhé, pro každý typ škol je tady k dispozici kalkulačka, tabulka zpracovaná v programu Excel, která slouží pro záznam údajů o sociálním znevýhodnění dítěte nebo žáka. A do této tabulky zadáváte ty údaje o těch jednotlivých konkrétních dětech nebo žácích a ta tabulka potom sama ty údaje sčítá, vyhodnocuje ty výsledné kategorie toho sociálního znevýhodnění a sbírá vlastně ta data za celou školu. Ukážeme se taky dneska ještě později ve webináři. A konečně do třetice,
Pro každý typ školy, pro každou tu úroveň školního vzdělávání je k dispozici také zpráva pro školské poradenské zařízení. To je takový jednoduchý formulář, který máte k dispozici pro případ, že by to dítě nebo ten žák, který je vámi označený jako sociálně znevýhodněný, jednou v budoucnu šel na vyšetření do pedagogicko-psychologické poradny nebo do speciálně pedagogického centra, tak abyste měli možnost ty výsledky té identifikace nějakým jednoduchým způsobem s tím žákem na to vyšetření poslat. Respektive ne s tím žákem samotným, ale s materiály, s podklady, které vlastně té poradně před tím vyšetřením ze školy posíláte. I ty formuláře si dneska později ukážeme, abyste viděli, že jsou skutečně jako jednoduché a že by jejich vyplňování pro vás mělo být poměrně hodně nenáročné a zároveň by snad mělo přinést i zajímavé údaje o tom žákovi potom pro samotnou tu pedagogicko-psychologickou poradnu. A jak už jsem zmínil, všechny tyto materiály jsou vám k dispozici na té uvedené webové adrese, přičemž platí, že všechny ty materiály jsou vám k dispozici bezplatně. Budeme rádi, když je budete používat ve vaší školní praxi co nejvíce a když vám budou co nejvíce nápomocné.